Ahoj, vítám vás u pokračování ze hry Madranat Expansion. Furt su nachcípané, já co pro vás neudělal. Každopádně vidíte tady novou věc. Říčka Kanap. Nějaký update. Vůbec nevím, o co jde. Ani se tam nenakouk. Ani nevím, co nám tam přibylo, takže jsem zvědav. Tak, zvedá kotva, požadavek. Vybrat. Vybereme vozidlo. Já si tady vezmu svoji osvědčenou blbost, vedák, tohle, palivo a servis 100 bodů, protože je možný, že ho budeme potřebovat na nějakou úpravu. Tak, ještě koupit, ne, tohle ne, tak máme nachystáno a nic víc nechce, takže jdeme na to, vůbec nevím, o co go. Zahájit výpravu. A škoda, že nepřidali nějaké vozidlo. Když se podíváme na mapu ráno. Tak. Super trooper. Zapnu světla. A co máme za úkol? Prohledej kanion, kterým skupina procházela. Hele, máme jít teda někde tam za tím žlutým bodem. Jo, kde je žlutý bod? Možná nebude na škodu si tady pár bodů dát. A aspoň tady tím směrem, ať víme, že máme. Jo, už vidím, ono to je, my jsme byli opačně. Takže každopádně ještě jednou vítám dnešní hry. Nebude to nic extra dlouhého, protože furt mi není dobře. Takže to bude teďka většinou takové krátké jenom. Ale tady jsem si říkal, to nemůžu vynechat. Hele, tady k stoupání. Aha. Tady to bylo zatrpkané. Hele, já už si radši beru víc, protože já jsem minule říkal, že pojedeme jinou misi. Tu jsem spoukl během chvilky. Takový blbý, jenom dvě fotky jsem tam udělal, nic moc extra, postavil jsem jeden most. Já jeden most jsem se vykašlal, tak jsem to tam probrodil a byl klid. Takže jsem to projel mimo záznam, aby jsme se dneska mohli podívat na tuhle misi, nebo na tuhle novou mapu. No to bude asi jak Arizona, no dejme tomu, ale doufal jsem jednu věc, že tady přibude třeba aspoň nové vozidlo. A ono. Víte co? Tady máme asi další nějaké stoupání nebo zával. Zával. Dovéz. Ještě máme. A jedu teda tím směrem. Vypadá to, že zatím statečně. Ano, a tady máme nějakou osadu. Ona to nevidí tady, dobře. Musím se mi zapínat mapu. No, tím malým se tady zbytečně trápil, nevzal bych tam ani tolik bodů opravárenských. Hele, to malý, to je jenom fakt na to, když tam je nutný scan, jinak ho nepoužívám. To je asi, když ve SnowRunu dostanete nové vozidlo, že jo. Ty krávo. No. To je aspoň most. Minule to byly taky malý mostečky, tady je aspoň pořádný most. A když jsme u toho... Já bych rád, kdyby tady byla aspoň nějaká... Prdlačky stařenčiny. Dušná zásilka. Jako vůbec bych se nezlobil. Protože ještě jedna taková stavbička a jsme v Rici. Jo, já říkám, za mě prostě, jak nemáš... Aha, tak tady má se nedostan. Tady má.
Jak nemáš upravenecký body, tak nevyjíždím. Nemá to význam. No, jako na té první, na prvním mapách, jo, tam toho moc není, ale čím dál jste, tím to chce blbosti postavit a záludnosti. Dokonce tady by se nedivil, kdyby tady byl ještě jeden nějaký úsek, který mi prostě neprojedem a už si myslím, že jsme tu na něj narazili. Přitom to vypadalo jako schůdně. Prohledej kanion, který skupina procházela. Jako risknu to, že jo? Víte, že pro mě neexistuje místo, kam nevědu. Jo, a možná proto to po mě chtělo tu kotvu. Tažnou. Takže začíná mi takový pocit, že... tady se možná bez kotvy nevyhrabem. Jako nechci používat brzo. Ale já si myslím, že jiná cesta tudy, kudy tudy do Bavorova. Je tady ještě nějaká cesta? Jako možná. Jako možná, kdybych to tady tak blbě zoběl. Teď se na to dívám. Tady má. By udělali, tak jo. Hele, změna plánu. Na plánu. Asi to kotvo by se nám štrachal, ale... přece jenom zvolím soudnější řešení. A možná i přístupnější. Určitě už jste někteří z vás třeba tuhle mapu někde viděli, ani nevím, kdy k tomu ten update byl, jako popravdě. Ale... jak mám nastavený... Spr. Zásah potopená, jak se říká. Někdy ten update byl. Takže je možný, že to bylo týden, dva dny, pět dní. Prostě jak to zapnu, tak se mi to ukáže a do pytle. Ty vole, to nemám šanci se dostat. Jako tadyk. Do okola nějak. Ty kjavo. Každopádně to tady prohlídnem. Zdušná zásilka. OK. Jako možná jsem nevolil blbou cestu tehda. Jako já jsem si říkal, že tady má, ale tady je to strašně uzoučký, to tak. Jenomže kam se dostat třeba sem aspoň. Jako furt je ještě varianta to úplně oběct. Už si říkáte, to směl tam a je, tento jel tam a nebo já nevím. Já taky ne. Jako tam se neproškrábnu. Tady tou dírou, kdyby jel, tak by se dostal tam, kde jsem byl. Jop. Dámy a pánové, takže to taky nevidím. Hele, pojďme to obět. Dneska stane toho asi moc neuděláme. Já si říkal, koukneme tady na to, jak to vypadá, co tu máme novýho. Takže vypadá to jako Arizona 2. Nového nic, žádné vozidlo.
takže takové zklamání trošku. Nebo co říkáte na to vy, klidně mi poraďte, vyzkušení hráči této hry. Nevidět, že já zkušený hráč nejsem, protože nejsem schopný tady vyjet, ty vole. Ne, tam se nevyškrabal prostě, hej, za mě ne. Jo, tu misi jsem dokončil ještě to, když jsme u toho, tu předchozí jsem skončil stylem, že mi úplně vyhořel motor v autě. A v tu chvíli na to napsalo, mise dokončena. Bylo tam nějaké mapování ty oblasti, kde nějaký mapovací bod byl prostě lizera. Já jsem to na 99% a furt mi to nechtělo hodit to jedno, tak se tam prostě se někde vydal do proudu, tam mi to stáhlo. Začal mi hořit motor a v tu chvíli, jak mi napsalo auto dead, tak jsem, mi to naskočilo 100%. Byla jediná záchrana. Ale jinak taková mise, no. Jako ona tady žádná mise není, bych řekl, nějakým způsobem extra zajímavá. Jo. Je to furt jenom dojď tam a vlastně jenom jedeš tam, uděláš fotku, dojedeš tam, uděláš fotku, dojedeš tam, uděláš fotku. Lisa. Tak jak to vypadá tady? Čuřil. Myslím si, že teoreticky, tady má tady. A mohlo by to jít. No, tam asi myslím, že by to nebylo to pravý ořechový. Říkal jsem, jak jsme se minule bavili, budu dělat jenom hlavní mise, ať to prostě s tím pohnem a až potom při chvílkách uděláme nějakou vedlejší bokem. Třeba když tam je něco jednoduchého, tak to svoukneme při jednom, ale jinak víte, že se pak s tím trápím, jak s tím autem na dvakrát. Tomu se mohlo dělat to ty stromy, na to zase potřebujete to si potřebuji pak napsat, vzat si na to veškeré vybavení a pak to prostě svouknout 2-3 mise na jedno. Jestli máte na to nějaký trik, klidně myslím, ho sem napište. Jako určitě jdu blbě. Já vím, že vy si běte do hlavy, že se to dalo jet jinak třeba. Jo, tohle je asi stoupání. Jo, ale už tuhle chvíli si určitě víš, jak jsem byl předtím a zrovna tady prozkoumáme, protože hovno. Tak, chvilku vypl zvuk, ono vyjela mi myška mimo monitor. To se stává i v lepších rodinách. Jak říká Argema. To už se stává, když odchází láska. A nenaděláš nic. Pojďme. Tak. Tu jsem za kaktusom. Hele, fakt že jo, za kaktusom. Já se potřebuji dostat tady. A podle mě tady bude ideální cesta. Takže my se potřebujeme dostat v tuhle chvíli nejlépe možná. Tady přesto. Říkám, není to asi nejideálnější trasa. Tady se dívám, kdybych to objel celý dokola. Což jsem nevěděl. A najel studma. Tak jsme tam byli. Ale hold taky nemůže jít jenom tou jednoduchou trasou, že? Musíme hodně přesně. Hop, dobré. Dobrý. Ale tady už to dobře nejpadá. Ty vole, no. Ty kráso. Jaj, to jsem nechtěl.
A jsme v frici jak Baťa s dřevákama. No já jsem to měl vzát. No tady má bych se dolů. Tady má bych se možná dostal dolů. Ale kdybych se dostal sem. Zkusíme. Takhle dáme inventář. Použijeme. Nyní nelze použít zvedák. Převrácené auto. Super. Takže dáme použít kotvu. Líbí se mi, že nejde otáčet ty vole obrazovkou, když si chcete něco připevnit. Prostě na hovno práce. Jenže kam ji dát, aby jsme ji pokud možno využili co nejefektivněji. Za mě. To půjde. Tady vyzkoušíme. Tak. Já musím jít směrem nahoru a táhnout dozadu. No, nebylo to to nejlepší. A poučení zlatíčka pro vás. Tady má jezdíte. To uděláme následovně. Tak, tady dokáže i z hovna se dá úplně plést bič. To jsem fakt teďka nečekal už. Jedeme tady. Tak, to byla prasárna celkem z mojí strany. To kdybych jel fakt tady dolů, skočil, tak bych udělal líp. Tak jsme vydrbali jednu kotvu. Kterou 100% budu potřebovat na konci. Nevím. Ty gumy mají být super přilnavé na terénu. Ah, dobrá. Dobrá, hele. Jako jsme na vrchu. Nejezdí dlouho s vyfouklými automatikama. Nevyhoří. Nevydrží. Jak říká indické přísloví. Ale vypadá to lidi nadějně a já udělám. Ty vole, tak teď jsem zariskoval jako prase. Vzdušná zásilka. Jsem zastavil ty vole fakt asi v nejdebilnějším místě. Fuh. Je, našli jsme strom. Starý suchý strom, nekecej. Tak ty nevím, co go. Aha. Dostaň se blíže a prohledej káně. Úspěch skanování 100 euro. Fáze dokončena. Dali na první místo, kde byla skupina. Hoši, vole. Děláte si ze mě čurinu. Tady se nedá dostat nahoru, na tož to... Ne, dobrý, pojedeme tady má po té cestě, jak jsme se dostali zhruba sem. Jo. Vezmeme to tady zpátky. Tady nějak takhle opatrně, z kopce dolů. A tady to vezmeme tady tím brodem, tady kolem.
Tadyk a tady je cesta. Jako jiná cesta tam asi nevede. Ano, vede. Trásk to nahoru dolů a prásk to dolů, jo. 100% vím, že bych sem dostal. Jako asi by to šlo, ale ne tady na tom začátku. To by šel přes boudu a to nechceš. Problém je ten, že my se teďka dostaneme asi nahoru. My se dostaneme a my se bude v Rici. Ne, dívej se tady úplně názorně. Kdo říká, že to nejde, tak mi nevěří. Jako opravdu, nebo pravdě tak si občas nevěřím, co dělám. Ale jak vidíte, zatím vše funguje. A celkem taková záludná první mapa. To není už jen tak pro nováčky. Mohl bych používat dron. Ano, já vím. Ale ten dron ti neřekne, ty vole, jak je to, to je jako ta skála, že jestli. Ale jestli se tam někdo dostal jinou trasou, klidně mi dejte vědět. Třeba sem pojedeme ještě jednou, ale tak to už bych jel tady, že? Škoda, že tu kotvu nemůžu využít už zpětně. A ty na těch hrách jako pěkné, aspoň že nechci říkat 100 lidí 100 způsobů, jo, tady to nefunguje, ale třeba 10 různých nebo 5 různých míst vzat si 4 kotvy a dalo se vyšplhat rovnou tam z toho začátku, věřím, jo. Přes 2-3 kotvy, ale ne přes jednu, to bychom tam vypláskali a jeli bychom to znova, tu misi. A to už není Vončo, milá Tončo, je tady nějaká Tonička, zdravíme Toničku. I Toníky. Takže tady string, odměna tech string, co? Jsem našel. Jako brod, aha, špatně zapsáno ve hře. Evidentně. Jako celkem. Ono se dalo totiž projet už možná tady má, jo. Mohli jsme se vykašlet na ty opravy, ale máme to aspoň upraveno. A jdem dál. Počkej, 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 čumím. Dozadu, místo dopředu. Špatně napsané vlákno ve hře, no, to se stává. Jak tady voda bujaře, skáče přes kameně. Tak. Vypadá nadějně. Určitě je nadějnější než první úsek. Na tady těch úkolů moc není, jo. Viděli jste sami nějakých 9 úkolů a pár bečních úkolů. Takže to bude jako taková jenom sranda máč. A nebo ty úkoly budou opravdu dlouhé, jo. Že ho půjdeme třeba na třikrát. Dokud neproješ celou mapu, tak ten úkol nesplníš. Ale dokud nezačne to, že se ti to začne ukládat, tak je to na hovno. Jako tak. Průzkum, musíme to průběžně zkoumat. Tady máme vzdušnou zásilku, dobrý. Aby jsme případně do budoucna věděli, než tam vjedeme. Nic, dobrý. My sem pojedeme, kdyby náhodou bylo potřeba něco opravit, most. Fáze dokončená. Ježiši, já jsem to říkal, podle stop vyraz na sever. Tohle bo šel na sever, že jo, když jsme u toho, takže tady tak to nějak sfoukneme. A teď jdu si zase, co se ty vole dostanu. Co se zbláznili? Zase ano, mé pomátli.
Dobrý, dobrý. Už jsem chtěl říct, že jsme v Rici, že tu kotu jsme vypráskali, ale i by to vypadalo, že tam vypráskal úplně k ničemu. Asi si každý říká, proč to nám tak blbě, ono, když to nemáš ani kam pořádně dát. A potřebuješ dolů. Ne? Co to je, ty vole? Jaderný. Jaderný ten. Já chci ráno. Uděláme si print screen. A uděláme to takhle. Takhle, fotorežim. Dáme si krásně. Vychozí ráno, jasná obloha, odpoledne. Tady trošičku rozostříme, dáme volný pohyb. A je to. Mám stejný problém, nevím kam si budu to ukládá, jak se SnowRunnerem, takže zase to budu hledat jak péro, ale udělám si vždycky print screen ještě ručně. Tady evidentně budeme řešit nějakou jadernou nehodu. Doufám, dobrý, že tady nebudou chtět po mně stavit další most. Ale aby ta zdusná silka z... A tady to sama věž, ty hoďo. Tak blbě jste to tam nemohli, tví čulpasy. S tím donutí tě to tady tak objíždět jak ptáka dokola. Jak objíždět rtama. Fáze dokončená. Dělaj si prdel. Dělaj si prdel. Patraci tým. Prskou oblast. Týčko, jdeme. Průzkumná oblast 34, bla bla bla, 71%. Takže my půjdeme průzkumný tým, tam máme tu vzdušnou zásilku. To lepší by bylo to samozřejmě zkoumat z vrchu, ale to nevím, jestli se jim povede. To chceš ještě prozkoumat. No ideálně teda vyjedem tady nahoru, no. Asi se s tím nevím srát. Protože to můj nejlepší kamarád. Tenhle stroj. Baobab. Ale úplně super trooper, našli jsme stan. Takže se tady můžeme vyspat. Kolino, tak dostali se, objevujeme u táboru. Dobře. Tak jenom asi couvnu, ale já se chci prohlídnout. Ty jsme našli, máte tu nějaký jídlo, nemáte, můžu přespat, děkuji. Mis hotová. Hele, já si myslím, že pro dnešek jako jaká ukázka to stačilo, příště klidně napište, kterou mapu byste to tohle zajímá, kterou by jsme se vrátili, jestli by doděláme úplně tu první, jestli půjdeme na Arizonu, budeme pokračovat tady v té mapě, nebo půjdeme na Karpaty, je mi to jedno. Takže to na vás, mějte se krásně, napište to, hodnoťte, budu si čít další pokračování, tady z Badranu, ahoj.